Internete, potřebuju, abys mi našel jednu blondýnku, kterou jsem včera potkal na Žižkově v 9. Měla vysoký podpatky, černý sako a úsměv, který bych docela rád ještě jednou viděl. Neznám její jméno, nevím o ní nic, jen to, že vystupovala na Viktoria Žižkov a měla špatný den. Tohle jsem jí napsal. Spatřil jsem moderní princeznu, tramvaj, blond vlasy v culíku. Měla prý špatný den, bavit se nechtěla, řekla si milé a záhy mi zmizela. Doufal jsem v začátek příběhu, setkání v tramvaji nahoru. Měla ladný úsměv, bavit se nechtěla, řekla si milé a najednou zmizela. Byla letově krásná, měla ty rudý make-up, ona jen tak tam stála.